Pompeje v roce 79 nelehly popelem, ale popel si lehl na ně. Pompeje. Peko. Fresh tape. Voda je horká jak grapefruit, som vysoko tak ako Neptun. To dievča je činné jak vezu, pod postelou vidím ten popol a pemzu. Pred očami mám... A co tu zkázu Pompeji vlastně způsobilo? Postarala se o to sopka Vezův a její pyroplastický mrak, který zakonzervovali tohle město tak, že se v něm dneska o 2000 let později můžeme procházet tak, jako kdyby k té katastrofě došlo teprve včera. Děkuju, to nemuselo bejt. Pompeje jsou jedinečný tím, že nejde o jednu, dvě antické památky, ale opravdu o celé město tak, jak tady stálo před 2000 letama. Je to v podstatě takový město ve městě. Udává se, že v něm žilo asi 11,5 tisíc obyvatel. My se dneska můžeme procházet jeho uličkama a autenticky tak navnímat, jaký to bylo žít ve starověkým Římě. Tady bylo třeba náměstí, který vypadalo takhle. Navštívit můžeme i domy a jejich honosné zahrady. Nám dneska hraje do karet, že Pompeje prošly rozsáhlou rekonstrukcí těsně předtím, než je sopka Vezův zničila. V roce 62, takže jen 17 let před erupcí sopky, totiž decimovalo Pompeje poměrně rozsáhlý zemětřesení. No a co se tady teda v roce 79, zřejmě ke konci října, vlastně stalo? Sopka vybuchla, nebesa potemněla a na zem začalo pršet spoustu malých magmatických kamínků. Ty nebyly smrtelný a dalo se před nima utíct. Toho taky většina obyvatel Pompeji využila a z Pompeji utekla. Ti, kteří ať už z jakýchkoliv důvodů zůstali, se po pár hodinách se zlou potázali. Město zahalil pyroklastický mrak, horký asi 250 stupňů Celsia a všechno živý zadusil a spálil. Amfiteátr, který by jinde vydal za samostatnou památku, je tady prostě jenom součástí města. Pojďme se do něj podívat. Leží kousek od krásné vinice. Na dnešní Pompeje dohlíží ze starořímských Pompejí Dédalus. Bronzová socha byla však odlitá až ve 20. století. Po cestě z Pompejí do Neapole si můžeme vychutnat krásný výhled na sopku Vezův a taky navštívit Herkuláneum, město, které údajně založil sám silný Herkules, potkal stejný osud jako Pompeje. V roce 79 ho zalehl popel. Jsou to v podstatě takový druhý Pompeje, akorát že v daleko menším provedení.